zase dostávám týmu, ano. Kamo, kolika lidem? Nechám jedno hádko! Kolika? Zábavná hra, kokot, kámo. Nevadí, první arény najetý. Jdem na druhý, let's go. Už se nemůžu to dočít. Kamo, jsem byl doslova top 5 a svajtil jsem se všema typkama, co zbývaly. Kamo, dělá si to fakt ze mě piču, ta hra. On má zbraně, nebo se něco... Ty vlastně dneska rozdala už tak 10 permabanů, vole. Půl hodinky, to je slušný. Co? Okej. Okay. Nikdy. Ale že to je největší cringe, rakovina, sračka platforma. Tam je to totální cancer, kámo. Ale TikTok je cesta, jak se stát slavný úplnou piču, vole. Ty pičo, to je legit. Kdyby ten tapek nebyl na hit, tak mě právě zabil, jo? Ty pičeš. No jako nechal ti 11 HP, no. Ty vole, to je taková pičovina, kámo. Kámo. Co má za brku, spas? Prosím čas, hlavně to neposílejte v Raxovi, neposílejte mu. Fakt mu to neposílejte, já jsem to myslel 100% vážně, já se bojím. Prosím, pojďte na můj stream, samozřejmě, když je o, 85, nechtěl bych ty kokot. Go, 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 go! Renegade. Oh shit! Ty pičo, to je ne, tady. Oh my god! Ne! Škoda. To bylo hodně dobrý boost, jak bylo to koumy. To mohl být dobrý klipíček na Instagrame. Kam prostě je fialová, růz zlatá pistolka. Přeto, co jsi to řekl? Jako jsi posral, ne? Nevím, vole, tak... No tak tohle je broken jako kokot, vole. No, máš base prostě, vole. Tak a klasicky, jsme v situaci, kde jsou tady tři lidi a dokud já nezačnu někoho pušovat a nechcípnu, tak se prostě tady nic nebude dít do píči. Let's go, solo arény, najetý, kurva. Dobrý, no. Tak jdu chcípnout. Tohle je nuda. Kde je ten třetí? Halo, dělejte něco, kurva, ale. A tady je třetí. Kde je třetí? Já jsem zaschlechl. Ještě tak cringe, kámo, ležet. Ne, proč mám do všude aim do píči, to mluví tak dobrý klid. To už mě třeba vyhul, kámo. Extra, no, vole, Lukáši. No, ty SMGčko, to vezmu. Tak, jen si záčku, na sekrán si, vole. Kamo, tady jako se nic nezměnilo, jo? Od té doby, co já jsem jak kokot fightil toho tapeka. Se nezabil. Kamo, můžete se zabít? Nechal jsem mu jedno hápko. Ty pičo, vy jste marní, kámo.
Já tomu borcovi nechám 30 white a on prostě pořád žije, kam? My se namrdaní tady ležit. Kde je můj loot, vole? To je můj loot! Okay, nice, čau. Quick refresh. Dobrý, může se něco začít dít. Dej si udělat si stabilitu. Se sfraje. Prostě díky, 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 čau, díky moc. Posejbete za tenhle stream, bro, díky. Píčo, edit jak Skyler, nevadí GG, vole, chápeš? Nevadí, každý kdo se počítá. Vy si míňo, vole, vy si míňo ještě. Dal jsem shieldu, hype. A, no tak dostaneš, vole, vám pan ze zlatý, no, kukota. A no, nevadí, ono bere po dvou, tak to se nechám vám bez SP. No já jsem dead, vole. Pokud tak to bude brát po pěti? Jo. No shot, jako fakt? No jako fakt, vole, no. Počkej, jde. Jako fakt? Fakt, že jo? Ne! Stíháš, vole, ty kudno malá. Aha, dva metky, ty free, já že to byl jeden, free. GG boys? Ježíš, já doufám, že někdo vytáhne zlatou, zlatýho spasáky, pam pam, pěknu do slabá. Mě by zrazu, kdyby někdo poslal 100 000, to tam bych ho vyhejtil, no asi. Jodiny, pošli to v Raxovi. Čau, fakt hrotím, já ho nesnáším, že jo? Tam bych to poslal už dvakrát denny do chatu, ty pičo, úplně si drží. Já nesnáším, že jo? My jsme vůbec spolu nehráli a nehrám spolu jsem tam arény, ne. Já totálně fakt nesnáším. Vteřin, a co ho nenapadne, o to bych to znovu, vole, protože ty dostanou. Come on, legit, do píče. Se jebnutý. Já jsem se prdel, no. Legit měl všechny streamery, kromě kapsa, to je totální píčes. Co se tady děje? To je hrozně hezký spot, já nevím proč. Tohle hrozně líbí. Jaká je tady takzvaná situace? Ne, není to broken. Tady mluví ta kunda. A nevím kde je. Jo, ukáž? Ukáž mi ten damage, ukáž mi ho, ukáž mi ho. Ono pickaxnul! Ty pičo, jsem si... Oh, oh, já jsem si myslel, že mám brokovní... Já jsem si myslel, že mám SMGčko, tak jsem switchnul na čtverku a tam mám... Ah! Ok, pryč. Musím to zahodit, kurva. Ty vole, já jsem lucky. A mám zlatý spas Violeta. Viper 7 měsíců, no shot. No shot, poslední se tohle streamu, tak to dík moc, šéfe. Prosím, tam je high train. Jo? Teďka by to mělo ukazovat, že když se bude blížit high train, tak to tam bude psát, že se blíží. A kolik ještě potřebuje sabů. To by bylo dobrý, jo, to je nová feature, ale nevím, jestli to... Ty píčo, kam, ale tak mi vyhnul, tak co tohle zase je? To mě chceš říct, že celou dobu tady kempí dva typci na té spirále, jako? Dobrý, jako plánuješ takhle hrát? No, tak se zavře píču, chápeš? Tak jsem umlčel na chvilku? Neumlčel! OK, OK! Budeme hrát jak píču z nadále, jo? OK, tak jdem. Jakej najetej aim! GG. Tady jsi tak strašně dobrý do píči.